Tak velmi mě to potěšilo. Já už jsem seděla v kresle a v tomto pověstnom červenom a samozřejmě bylo to ještě velmi, velmi dávno. A tak jsem si povedala, že je to naozaj skvělé, že vůbec, že to ještě funguje, že vůbec někoho zaujímám. To je pro mě také jako, že jsem si povedala wow. A velmi se těším. Nemám a vždy, keď vlastně robíme rozhovory, tak většinou mi chcou dopredu položiť otázky a ja hovorím kľudne, poďme. Ja som schopná odpovedať na čokoľvek, takže, ale myslím si, že to asi bude o živote, o tom našom cestovaní, o živote na Miami, o tenerifskom živote a vôbec o tom, ako žijeme s tými deťmi v tom teplom klimate a jak sa premiesňujeme a vlastne čerpajú tie nové skúsenosti, jazyky a tak ďalej a tak ďalej. Takže teším sa. Tak, já dokonce nevím, či jsem ještě za mojho působení vlastně v televizi s panem Krausem robila nějaký rozhovor, určitě to bylo v rámci nějaké společenské akcie. A na co bych se ho já opýtala? Či dajme tomu, on stal někdy zaskočený někým, čemu položil velmi osobnou otázku a ako se s tím vysporiadal? No, já se cítím úplně perfektně, těším se na to a těší se na to i moja dcerka Salma, s kterou jsem priletěla špeciálně do show až z Tenerife, takže těším se. Děkuji.